Jsme špičkově vyškolení odborníci, nemám pravdu? Dva lékařské týmy. Ty se postarej o tu dodávku. Jasně. Jak vám je? Jde to. U pacientky je podezření na poranění krční páteře. Letecké záchranné služby. Musíme se tady pokusit odtud to auto nějak vytáhnout. Pusťte k tomu odborníka, ten použije jemné násilí. Tak na to šlápni. Zasahují všude tam. Padáme do helikoptéry. Vydržte, Elizo, všechno bude v pořádku. Kde jde o lidské životy? Vaši sestru hned odvezeme do nemocnice. Co ta holka? Doslova ofus, ale přežij. Medikopter 117. Od pondělí do pátku v 17 hodin na Joy Family.